Takovou otázku vám dám teďka. Proč podporujete Karla Schwarzenberga, kandidáta na prezidenta? Já bych trošku parafrazoval kolegu Petra Čtvrtníčka, který říkal, že Karel je jediný hajný, který to dělat může. Když to někdo dělat může, tak to dělat musí. A já teda netvrdím, že to je jenom tím, že je hajný a lesník a hospodář, ale to je jediný člověk u nás, který to dělat může. A když to dělat může, tak to dělat musí. Tak, děkuju.